nejnověji založený akvárium. Malá nudle jsem ho pojmenovala. Žádný pozadí tam není, takže jde vidět skrz. Jdou tam vidět květináče. Všechny vypadá rostlinky, že se ujaly. Mám tady kryptokorinky, úplně maličký. Názvy rostlin těch druhů si ještě tak nějak nepamatuju. Všechno tady vypadá, že se ujalo. Tamhle vzadu, jak jsou, taky to nevytáhnu z hlavy momentálně, ale vypadá to, že se bude všechno rozrůstat. Akorát to vypadá, že to přelisťuje, protože to je takový nazrzlý, nahnědlý, to znamená, že to bylo samozřejmě všechno byl emers a přechází na submers. Tak uvidím. Tady tenhle ten, to je hydrokotyle, tripartita tuším. Ten se hezky rozrůstá, je to vidět, že krásně roste. Tady jsem zapomněla flegřas, za to se omlouvám, to jsem si předtím nevšimla. Tady byly takovýhle terče doslova. No tady mám trošku zbytek taky. Tak jsem to odsud čistila. Nově jsem přibyl maličkej filtřík. Je úplně na minimum. Co se týká obsádky budoucí, tak mám teďka rozjednáno, řekněme nadneseně, nákup Novoheterandry elegans, živorodek sličných. Jsou to na daný moment snad nejmenší živorodky, které byly objeveny. Pokud se podaří, tak bych do 14 dnů, do 3 týdnů měla mít 10 rybiček. Uvidím, jestli se podaří nebo ne. Snad se jim u mě bude líbit. Ještě nevím, jestli sem přidám topítko, protože co jsem si zjistila, tak oni jsou poměrně teplomilní a tady v tomhletom akváriu topítko není. Ale zase na druhou stranu tady mám topení, že jo? Takže teoreticky by to ani nemuselo být potřeba. Uvidím. Tohle akvárium je taky založený metodou Wallstatt. Takže pod tím pískem je vrstva, já nevím, jestli říct zeminy, prostě substrátu. Není to vyloženě zahradnické, není to vyloženě pro kytky, je to lignocel ze šnekária. To znamená, dá se říct, vyhnojený substrát. Protože samozřejmě jsem to vzala se vším všudy a dala jsem to sem. Takže uvidím. Vypadá to, že rostlinkám to svědčí, protože tady ten mikratermus, nebo jak on se jmenuje, mikrosorium, nevím přesně, Monte Carlo, snad poroste, všechno to vypadá, že by se to eventuálně mohlo uchytit. Tady tahle ta kryptokorina balance, ta už je dvojnásobná a to se mi líbí, že je úplně krásně vidět, že ta rostlina se uchytila, že roste. Tady u těch, co mi se zrzavěli, tady u těch, co přelistují, řekněme, tam si jistá prostě nejsem, ale tady je to jednoznačný a tady je to taky jednoznačný, že se rostlina nebo trsík rozrůstá. Tak uvidím, jak to bude dál a s novou obsádkou se samozřejmě ohlásím.